Tepero, zdraví tě Nero a já vás vítám při sledování dalšího videa ze hry Minecraft. Je to ze serveru SurrealGames.cz a zahráme si minihru s názvem Annihilation. U minulých Annihilationů jste mi psali, že nechcete pořád mapu Andoru, tak jsem se teda rozhodl, že to změním a natáčím mapu Canyon. A teda abych řekl hnedka taktéž ze začátku, tak už to natáčím jakosti. Tak to natáčím už asi po sedmé, dneska to natáčím tak dvakrát, včera to natáčím už asi tak čtyřikrát, ty kráso. Vám, že se mi to teďka už povede. OK. Tak, já si udělám ještě rychle kalhoty. A každopádně půjdeme se zase expit, jako po každé, no. Půjdeme se expit, akorát teďka vyšla efficiency 3, tak doufám, že to bude tak i tak rychle, jako vždycky, ale mělo by být, doufám. Asi tak teda, takže vlastně teďka budete mít zase timelapse a abych tak teď řekl, tak natáčím docela pozdě, tak mi to musí vyjít prostě do té třetí fáze. No, uvidíme. Takže, zatím. Pocit, že ta lopatka je tak brutálně pomalá, ty krása, tak to opravdu ne. Ona je tak pomalá, jak jsem se expil. Bože, musím to nějak naplánovat, aby mi to do třetí fáze vyšlo a brnění si asi teda neenchantujeme, to ty krásu nestihneme. Teďka stihneme jen tak meč a jestli i ten padne úplně blbost, tak to se naseru a nevím, co budu dělat. A půjdu se do expil ještě jednou a enchantu krumpač a budu kaslat na meč. Nevadí. Takže ukážu, já se teda nějak proklikám. Děláme to takhle tímhle. Kliky ty klik. Smaj 4! Ty vole zase! Ne, kašlu na to, já budu radši ničit, teda já. Když už budeme mít nějak ty strange, tak já budu raději ničit a budu mít smaj 4 meč, pěkný. Když už se předtím natáčel jednou, vlastně to bylo asi před chvíli, jo, tak se mi to nepovedlo kvůli tomu, že já jsem poprvé se neexpil a chytil jsem smaj 4 meč. Pak jsem na expo teda po druhé, jakože jo, že chytnu Sharpness, chytl jsem Smite 5 meč, tak jakože neberte to, že jo, proč ne, why not? Ty vole, tak jdeme teda na to, jdeme se teda expit naposledy a uděláme poslední 30 a pak půjdeme už teda na gold, doufám, že nám to nějak vyjde s tím časem a my nejsme red, doufám, že mi nechá, já nechci umřít, popřípadně se budu bránit, ale teda OK. OK, takže už budeme mít 30. level a půjdeme teda enchantnout krumpáč a půjdeme pak teda už rovnou ten. Půjdeme pak už rovnou jenom na gold, protože už je třetí fáze a já to stihl tak akorát. A takže tak no. Tak já ještě doběhnu teda udělat ten krumpáč. Čili mám doufám o sebe iron a měl bych ho mít. Ježiš, mám bordel u sebe, ty vole. A iron mám jenom jeden, já chci více. Chci tady, 53. Bych jim mohl teoreticky i dát, že? Přece jenom části. Chce někdo iron? Hoši, chce někdo iron? Nikdo nechce? Tu iron. No, tak si ho vzal zrovna ironák. Jo, takže píše mi, že mám mít dispenser, že mi dá dárek. Tak to já to potřebuju ty vlko stihnout. Ukáž.
Co mi dáš? Dobrý dárek. To byl ten dárek, nebo... No, to asi byl ten. Už mi tady píšou to, že jsem fake někteří. Bude mi tady píšu asi dneska, nebo dneska už asi třetí typ mi tady píše, že jsem fake, sice nechápu, jak je to možný, a máme efficiency 3, což je úplně na hovno, protože jsem chtěl mít asi efficiency 4. Proč mi padají úplně blbosti dneska? Padne mi smite tohle, padne mi efficiency 3 tohle, efficiency 3, počkej. To je identické! Wow! To je krásno! OK. Jo, teď tady čtu, že si jdou pro mě už čerti. OK. Dobrý vědět. No nic teda, půjdeme teda asi rovno ten gold a u tam toho nevím, jestli budu dávat timelapse, nebo to střihnu jenom, ale to se ještě uvidí a já budu doufat, že mě nikdo nezabije, protože nechci umřít, ale když máme smaj 4, že jo. Měl jsem se radši nechat ten schovat ten iron, protože už vidím, jak já umřu a já nebudu mít žádný iron a naštvu se a bude to všechno v prdeli. OK, tak a teda teďka jenom budeme, teďka se vlastně jenom budeme tohleto, no. Gold, jakože to, víte co. Že já už neumím ani mluvit, ty krásno, ani se neumím vyjadřovat. Nevadí, čka, tak. A OK teda. OK, takže teda máme už stack goldu a jdeme teda rychle to. Jdeme ho rychle dát vypálit, no. Ty vole, to už to stihneme, musí to stihnout vypálit do čtvrté fáze. Ale i když to pochybuji, že to nějak extra stihne, to bych měl nějakou rychlejší furnejsku, že jo. To by bylo hodně super. OK. Tak a teda jdeme to rychle, a já si myslím, že bych příště už mohl jít ty goldy kopat trochu dříve, protože si myslím, že takhle to asi nebude stačit, víte, tak. Ještě rychle najím. Tak a teďka už jenom počkat do čtvrté fáze a tím pádem vlastně já to teďka asi i střihnu. A vlastně ozvu se vám až to, až budu mít, no až bude, no až to budu vypálené a bude čtvrtá fáze a já si mezi tím půjdu i do expit. OK, takže teda zatím. OK teda, takže za chvilku nám začíná fáze 4 a teda já jsem dostal diamondový meč, tím pádem mám 30 level, tak teď jsem se doexpil a půjdeme se rychle na to. Půjdeme se rychle na to, na ex, teda na enchantovat, fuj. To je za ku... Tak počkat, takže klikneme. What? Ty vole, dneska vlastně nemám to štěstí, jenom mi padne úplně blbosti, zase mi padne, teďka mi padne looting 3, why not? Mě předtím, když vždycky natáčíme, padne prostě Sharpness 4, prostě včera se mi úplně brutálně dařilo, prostě myslím Sharpness 4, že jo, a teď ne, no prostě ne, dneska ti nebudu přát štěstí, prostě what, prostě nepochopíte, no ale tak co se dá dělat, no budu se nějak asi ničit, budu ničitel, no nevadí, teďka bych spíše, teďka bude ještě ten problém mít ty pro lahvičky, no. Tak, teďka už tady budeme jakože, teďka už tady budeme stát a teďka koupíme rychle lahve. A jdeme teda, a teďka mám doufat, že neumřem. A já už vidím, jak já chcípnu a já se naseru a bude všechno v pytli. No, musím si dávat bacha, jestli mi někdo nesejme po cestě. Já nemám prut, já blbec, že jo, já jsem si ho nevzal. Já si nikdy totiž neberu prut, protože já jsem vždycky na to brutálně línej. Ale spíše mě zajímá, jestli tam někdo bude uprostřed, nebo ne. No doufám, že jakože na naší straně, že jo. To možná budou naši, spíš na naší straně, než enemy. Je, tam se asi jen tak nedostaneme. Raz za tři. Běžíme. Já udělám pouze strange, že to stačí. Tak, OK, máme to teda napuštěné, tím pádem první misi jsme zvládli a teďka jdeme na druhou misi dělání elíku, tím pádem už to stihneme a mi dochází vce už tady tohleto. To rychle ještě dožeru. To už vidím, jak to prostě nestihneme všechno, že jo, nějak včas. Tak, ne, pojď. A teďka ještě, aby se mi to, ten gunpowder, jakože na to se mi vypálilo. Ten gold, no. Ale zase myslím, že jo. Není tady třeba někdy glowstone, že bych se jakože vzal, abych ho nemusel kupovat? Já nevím teďka právě. Jo, myslím, že by tady měl být někdy glowstone. Že není třeba on někde tady. Víte, jak není, tady není. On by tady myslím někde měl být, pokud se nepletu. Nebo taky ne, hele. No taky ne, asi ne, no. Asi nic teda, no. Nevadí. Tak, tak mám 45, to by zatím mohlo stačit, ale, tak ukaž. Shop Braving, Braving Stand, Nether Ward, Blaze Powder, Glowstone Dust a mezi tím, jak to budu dělat, tak se mi to snad stihne i to. Tak se mi snad stihne vypálit zbytek. Chuj. Je tam to zastavené. Nevadí, tak.
Tak já udělám ještě nějakou, jakože díru. Hop, tamto vlozí, nadložíme. Já tam hop, počkej, šup, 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 a ok, teda budem teda dělat elíky. Ok, takže teda máme už tyhle strange, a oni už stojí očividně ráž, tím pádem asi kašleme na to. Kašleme asi na splash, no, ale tak jakože aspoň budeme mít strange pro sebe, že jo. A vlastně potom, když tak to asi jeden schovám, a když tak potom z toho uděláme ty, no. Vlastně já si schovám dva radši. Když tak potom. Tak, no máme 14, to nepotřebujeme. No, nevadí. Takže ukaž, co máme, já si tady dám jeden strange pro jistotu na minutu a 30. Klidně, jak chceš, že si mi chceš dát, tak počkej. Já nemám armor. Já jsem si neudělal armor. Dobře. Okay. Tak jo, tak mi dej 10 dia, protože ty se mi teďka budou hodit. Protože já jsem si neudělal armor, já jsem to úplně zapomněl. Bože můj. To jsem fakt nevěděl, že si neudělal armor. Já tady jakože rozhazuju iron, výtah a sám nemám nic. Tak kde... Ne, neutočí na nás, že ne. Tak jo, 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 pojď. Pojď, dej mi trošku, jakože jo. Díky. 10 dia, no se aspoň hodí, aspoň dělám pár toho armoru teďka. Co mi chybí? Chybí mi ty logo. Helma, boty. Tak. Jo, ještě jsem vám neukázal můj vánoční čepičku. Jako ze předu se mi vůbec nelíbí, ale zezadu je krutá. Musím se jakože tak pochlubit. Nevadí. Ne, to je v pohodě, to je v pohodě. To nemusíš, jenom chestplay, jenom chestplay. Tak jo. Díky. Tak. Tak jo, proč jsem se dal vlastně vypalovat? Takhle. A dáme tak. Tak jo, můžeme jít, dobře jdeme. Můžeme jít. Jenom se tak přijde, že to, že jsem si mohl zjistit všechny strany, že nevadí, potom uvidíme. Bože, sám to taktéž povede teďka tenhle ten rašík. Já budu spíš stejně k ničemu, protože já nemám teda moc to. Nemám moc dobrý meč, jakože mám aspoň ten diamantový, že jo, aspoň něco. Doufám, že tam ukořistíme teda meč. To budu jenom doufat. Tak já bych si měl ještě najíst. Rychle, hlavně tam pak na mě čekejte, kluci. Mě sice asi neslyší, že jo, ale já s ním jakože takhle komunikuji, tak. Easy. Tak já vůbec na koho točíme, já sám nevím na green. Jo, takže greenu k zemi, ok. Nice. Nevím, proč jsem to řekl, že nice, jo, jakože. Ale tak nevadí, no. Ok, takže teda jdem na to, akorát kdy to chcou hodit, asi ještě najím. Akorát pak ty vogo, doufám, že neumřu, jakože jo. Proto předtím se mi stalo, že jsem taktož hodněkrát umřel, že jsem to natáčel a pak to měl přes hodinu a půl a já jsem ty vole neměl vůbec žádné věci. Takže chápete. Jo, můžeme. Ta čepička prostě, to je kryté. Co, jdeme na to? Jdeme na to. Okay. Jdeme na to, jdeme atakovat! Rushing, bitch! Tak, jdeme na to. Protože tady nikdo nehlídá, teďka mi přijde. Je tam je full diamanták. On utekl. To je chudák. Tak ty kryj a jdu ničit. Já budu ničit, protože mám přece efficiency 3. Je to slabé, ale nevadí, ničíme. Dobře, ničí se mnou škapče. Nice. Myslím, že budou krýt jakože. Jo, tak to zničíme net. Nice. Green právě padly k zemi. A teda OK, takže jsou právě mrtví, nice. Tak už bývá jenom dva týby zbývají. A já bych si ještě šel něco jakože ukořistit nějaký meč. Tak jeden k zemi. Break zemi, já bych si ještě... Je, daj mu ďák. Nechci umřít jakože o něj. Je. Zabíjejte, mám něco? Nemám, mám úplně velký hovno. Nevadí. Je, on získal ty chudé věci, nevadí. Tak máme aspoň, nic jsme teda neukořistili, ale zničili jsme, to je hlavní. Tak jo, jdeme teda portálem k nám ještě. Půjdeme na red. Red mají 75, my jsme blue, takže máme 75, nám se ještě nedotkli Nexusu, takže to je nice. Takže vlastně když jdeme ty další, tak to bych si mohl vzít ten strange sebou pro jistotu.
Tak, asi ještě dojím a mohu bych vyhodit tady tohle, protože to nepotřebujeme nějak extra. Tak. Je, on se mnou fotku, tak se vyfoť, no. Dáme ještě takovou menší selfie. Dobrý, stačilo by? Stačila by selfie? Co mi chceš dát? Ukaž. Co mi dáš? Díky. Wow, díky. Díky. Tak to je nice, aspoň máme full day a věci. Tak jdeme za mnou, ok, takže jdeme teda na red, nice. Zničíme teďka red a pak už půjdu jenom yellow a easy. Už proč říkám easy, já vůbec nevím, ty kráso. Ale ok. Bych se mohl docela i na expert ještě na nich trošičku, že bych si udělal u na nich jakože 30. A tím pádem, počkej, proč mám pocit, že tam kempí a střílí. Mi tak trošku přijde, že my se tam asi nedostaneme. Nebo dostaneme, já nevím. A já? Tam dostanu asi jak? Já tam dostanu asi jak? Chytrolíni. Tam jdu nějaké ataky, a co já? Co my? Vy nemáte bloky! Já tam vyhodil to blbé dřevo, ty vole, tak já jdu na těžiště bloky. Ach jo. Co bude něco, postavíte to nebo jak? Tak já natěžím bloky, wait. Může, doufám, že to no. To by mohlo stačit. Uf, já se bojím, aby nespadl ty krásu. Jo, už tam je cesta, nice. Okej. Okay. Tak já se ještě dojím. Fáze 5, nice, takže teď tihle půjdou k zemi rychle snad teďka. Akorát je to budou bránit, protože tam ten, prostě nás viděli někteří červení, tím pádem bez tak se informovali jakože. A nice, za ten kill ukořistil, easy. Zase jsem řekl easy. Krásu, kolikrát jsem tady řekl easy, to nevím, to mi skvěle napište do komentářů, kolikrát jsem tady řekl v tomhle videu easy, protože by mě to fakt zajímalo. Jsem to řekl tak 100krát. Nice, máme Strange. A jdeme útočit. Motherfucker. Jako motherfucker, nevadí, je, tam je nějaký střelec. Kdyby to vezmeme, já to tady s tímhle, se Zendou. A tam rychle běžíme, nechce aby mi někdo dával záda samozřejmě. What? Kryjte to. Ok, já jdu rychle ničit. Tak jo, ničíme. Fáze 5, takže ty to půjde rychleji, zde to ukryjou. Krásno, kryjte to. Pojď tam kempili, to jsou sráči. Počkej, já žiju sám? To nemyslíte vážně, že mě fakt umřeli? Mě fakt umřeli? Lol. Aha, tak to jsem se ani... tak to jsem se ani nevšiml a já jsem zase všechny Strange, aha. Dobře. Tak to jsem se ani právě nevšiml, jakože že to. Takže asi jsme nezničili všechny, no. Tak ale máme aspoň jeden ráž, to je jakože dobrý, že jo. Akorát nemáme teďka nic s tím pánem, já si půjdu nás nějaké věci, no. A já samozřejmě, já blbec, jsem si vzal všechny Strange zase, ty kráso. That fail. Takže asi to. Tak já si půjdu asi teďka trošku jakože na to. No, jakože iron, protože... nemám nic a pak se vám teda asi ozvu, až budu mít věci, ok? Ok teda, takže já chci ještě poděkovat GoGimu MC, že teda se na to video vzdívá, že mi dal full day věci, což je opravdu hodně super. Jakože ne full day věci, ale jakože prostě věci. Ale bychom mohli jít na bossy, že? Tak jo, jdeme na bossa, tady ještě uspořádám tohle. A jdem teda na bossa, no, když už jsme tady. Už tam bude ten boss vůbec. Aha, to byly stringy, jsi říkal, že je to přede mnou. Ten boss by měl být teďka vůbec, a je tam nebo není, já nevím. Asi už ne, co? Ten už asi zabil. Nebo já nevím, jakože. Já tam spadnu, bože. A on to fakt není, já nemám bloky, abych se vyškrábal z nahoru teďka. Bože. Teďka jestli by ten někdo přišel, abych se nasštoval. Tak, já si říkám. Dobře, tohle mě vyťuklo ven, tak se rychle vyškrábu nahoru, doufám, že mi budou stačit bloky. Tak.
Tak, ok. Dojím se rychle ještě a já si myslím, že bychom se mohli jít postavit aj zpátky nahoru. Ale teďka potřebuji kompas a my jsme kde? My jsme blue, že? Blue jsou tam tím směrem, tím pádem tohle je naše strana. Doufám. Tak. Teda jdem se tam teda postavit. Jakože, počkej. Jsme tady vůbec, že jo, na téhle počkej. Kam to vede? Počkej, aha, my jsme šli blbou stranou, jo, my jsme tam úplně. Jsem si říkal, ty krásu. Tak jo, já tam nějak doběhnu, už tady nikoho nepotkáme, co by mě mohl zabít. Už to by bylo nemilé, tam to je naše strana, že? Bože, můj full diamantový týpek. Doufám, že nemá prut. Prut nemá. Ale vím jenom to, že asi mě zabije. Bože, mě nezabije. Už jenom dva týmy. A já tady džukuju. Nedžukuju. Já se potřebuji najíst. Já jsem se shiftnul. Takže už je jenom teda dva týmy, no. Takže tu nepřijde. Snad teda. Já se musím ještě nastavit na blue. Blue je tam tím směrem. Jsme to takhle vlastně obíhali, takže tam to je naše, myslím, že? Jo, tady je naše místečko. Doufám. Jo. Počkej, slyšel jsem správně bose? Slyšel. Ale u něj nikdo je. To bose nikdo. Je tam bos, ne? Ne, není tam bos. Kašlu na to, jdeme nahoru. Chci tam jenom dostavit vůbec. Ty kráso. No. Tak, Tak. Postavím ještě nahoru rychle. Hop. A teďka nevím, co to je, já bych spíše šel na to teďka už konečně, no. Bych šel na ten gold, aby jsme si mohli ještě udělat elíky. I když nevím. Pokud teda nějak, ale to bude muset asi zničit my, ale ty yellow, že? Teďka bude problém menší. Teda pokud nepůjdou na to nic dříve, samozřejmě. No, ale snad ne. Takže počkat, teďka bych mohl najít to. Bych mohl najít gold. A půjdem teda to. Půjdem si ho pár natěžit. Zase bude dlouhá hra, ty krásou. Počkej, tady není gold. Jo, oni už nás zničí. Aha. Tak to není moc dobrý. Tak tady tohle asi už nevypadá vůbec dobře. Ty krásou, tak to jsme právě prohráli. Tak to jsme právě asi prohráli, no. Ty bogo. Ale tak zničili jsme aspoň jeden tým, no. Dobré, Rachejtle, já chci někoho zabít aspoň. Při nejhorším umřu. I fu diamantovník. I aha, s fire aspektem, no tak to umřu teďka. No nic, aspoň že jsme byli třetí. No, druzí jsme byli vlastně. Ok teda, a já si myslím, že by to z tohohle dílo mohlo být opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, určitě mi nezapomeňte nechat like. Pokud mi ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte přihlásit. A tedy já už se učím u dalšího videa. Takže čaute.